Hej, ale víš, co se nás natáčí. Ty to fakt to nedobrý. Hej, a ti ten mobil rozbiju. Hej, ona ty to natáčí. No, ti to. Hej, ona je mega pičí. Kde, vole? Hej, já se do země. Ty, ale já nevím proč, ale ty jsi plišet. A Bolko, ještě to jde na... Ono má úplný základ. Vážně, ne. Je tam video dávno nejde, to mám blokovat. Hej, Luky, ty nemůžeš dýchat. A prostě mluví, ale... To mám blokovat. Jako jak blokovat? Mně to tam nejde, je to zablokovaný. Ty to nemusíš šurat. Videa musíš dávat na Facebook. Ne, to nejde. Co? Odejdi, to stane. To stane. Kati, co je dneska za den? Hej, More, co je dneska za den? Aj porodím. Proto tady vždycky pije tu vodu vyšlorovanou a matka na něho nepíte, nebo se půjde. Na něj krásný pohled. Já píte, že prostě víš co, brata vždycky pije chlorovanou vodu, ne? A já jsem byla s matkou v bazéně a matka, že já brata, že nepít to, nebo jsem z toho poserej začal. Ale já jsem byla úplně stejná jak ona. No jo? Já si říkám, že jsem neměla hovorit, protože já vždycky, víš co? Ne, to je podle doby. Takhle jsem měla já. To je takhle poprvé, víš co? Po dlouhé době. Krásná debata. Spověď. Ne, je to prostě pravda, boží. Hej, pojďte do toho kostela se podívat, jenom na kraj. To je fakt sranda. Pojďte, já vás natočím, ať budete mít nějakou památku. Běžte. Kači, jdem do kostela? Natáčet sebe normálně. Do kostela, ty kace. Slyšela jste? Slyšela jste? Jsem půjdu do kačera, ale já jsem do kostela. Do kačera budete. Kačery, jak hurikán. Nevím.